Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u dalšího dílu z Vovka. Dneska to teda, jak jste si asi všimli, nebude z žádné série, ale bude to takový návod, jak získat Heirloom věci. Jestli jste si teda všimli za mýho Huntera, jak máte vlastně také itemy a že některý jsou žlutý u Huntera, takže to jsou právě ty Heirloomy, já se kouknu, jestli nějaký třeba nemám. A já myslím, že každý víte, o co se jedná a koho to vás to vůbec se bude zajímat, tak ať se na to video ani nekouká. A bude to vlastně návod, jak je získat. A já se teda na to už můžu vrhnout. Teda jako nejsem si jistý, jak to funguje na ostatních serverech. Každopádně. Tady na ISU je to následovní. Je na to víc způsobů, jak to získat. A jeden z nich je právě, že půjdete do té sympatické budovy, jo. Kde do něj vlezete, jo. A máte tady, že jo, nějaký vendory. A tak půjdete, myslím, k tomuhle. Myslím, k tomuhle, jo. A tady vlastně vidíte už Heirloomy. Jo, vidíte vlastně za honory, že za honory se dají koupit Heirloomky. Vidíte tady, že se tady je meč, nějaká mainhandka, ranged, onehandka, většinou zbraně, který nedávají tím pádem, jak vidíte, procenta v XP, takže vás v podstatě nezvyšou, ale zvyšou se takže nezvyšou vaše XP, ale vlastně zvyšujou se na každém levelu, takže jako já osobně to taky používám, protože mám třeba honoru dost s postavama. A pak tady vidíte věci, vlastně ramínka, že jo, tady máte pro každou postavu mail, plate, jo. Takže vidíte, že ty už vyšou o 10% a vlastně tady koupíte jenom ramínka. Takže to je za honory. A ještě insignium, která se vám zvyšuje každým levelem, resilku. Takže to je za honory. Což si teda já osobně kupuju vždycky ty ramínka. Ale to je samozřejmě, že jsou všechny hejrů. Takže tohle to byla vlastně jenom část z nich. Kdybych to tak řekl. A když se jakože mrknu ještě na jiné místečko, tak tam vlastně uvidíte nádherně. Ono by se tu dalo dostat i pěšky, kdyby si šli tady. Tak tady nádherně uvidíte, že tady máte Justice Heirlooms. Tak. A tady chváte mnohem víc. A ani to není až tak drahý, jak třeba za ty honory, jo, když si všimnete. Takže třeba tady máte 348. A je to vlastně, že jo, tady vidíte, máte tady i zbraně a nějaký prostě kraviny, to všechno si už pak najdete. Teď ještě, co to vlastně tady ty Justice Pointy jsou, tak to jsou vlastně body. Jo, vidíte tady vlastně i no tady vidíte taky ramena i čestku. Jo, a to jsou vlastně, ty Justice, to jsou body. Tady to vidíte, Dungeons and Trades. A to jsou body, které vlastně získáváte z HC Dungu, se dají získat úplně nejlíp, jo. Z HCček se získávají poměrně rychle a poměrně rychle si vyděláte. Avšak pokud nemáte, že jo, 85, tak můžete chodit i normální Dungy a z toho taky pár jich padá. A nebo můžete i chodit od HCčka, z těch padá taky sice hodně málo, ale taky padá. A teď vlastně vidíte, že máte 140 odměnů za to, když budete, každý den se tady chodí jiný dung u tady týhletý paní, kdybych to tak řekl, nevím, kdo to je, prostě a dostáváte za to i prachy a hlavně tady ty Justice Pointy. A vlastně do té doby, myslím si, že i když jednou budete ten dung, takže jako by se to měli nafarmit. Jo, a pak tady máte Execution, za to už jsou valory. Ale tady vlastně ty Justice ty nafarmíte taky, když budete chodit ty, právě ty dungy. Takže to je vlastně způsob číslo, když já jsem chtěl zapnout stopky, já jsem idiot. No to je jedno, takže nebude to nic dlouhého, tak jsem si chtěl zorientačně, už jsem zase zapnul. Jo, takže vlastně, tady to jsou takový dva nejlepší způsoby, jak vlastně získat. A jestli si všimli, tak také myslím, že už by to mělo být, ježiš, to se laguje, také by to mělo být jako kompletní. Si myslím, vlastně máte tady. Jo, ramínka, čestu. Jo, a vidíte. Teď jsem si to neuvědomil. Není to kompletní. Jsou dokonce čtyři způsoby.
Tak ty, já už jsem to z toho tak zblbej, že fakt se to neuvědomuji. A třetí způsob máte... Guild Vendor. Tady budete tým týpkem. A tady za goldy si můžete koupit další. A to je ta hetka a mek. Akorát myslím, že na to musíte mít určitou reputaci. Nějakou repku na to my si musíte mít, se kouknu. No nějaká na to je, no já nevím, já už nevím. Musí na to i guilda mít level a vy musíte mít honoret s tou guildou, repku. Takže to pak získáte vlastně za ty goldy. Já jsem si to vůbec neuvědomil, že jsou vlastně více způsobů, takže můžete získat za goldy, za honory, za justice pointy a ještě poslední způsob, který je teda jenom na ISU. Jak vidíte i v inventáři, máte nějaký eternal credit. Jo. A tak to jste si jistě všimli. To se získá tady, když vlastně na ISU vlezete sem v Orgrimmar. Teda osobně nevím, jak je to u Aliance, ale tam taky země koule někde najdete. Myslím, že skoro v každém městě. A vidíte tady pár nabídek. Tak co ti jde Celestius? A teď se dostaneme do úplně jiný lokace. Trošku nám to chvilku bude načítat, tak snad se to někdy načte. Ještě dneska. Doufám. Je tak možná, co si všiml, že mám nový mikrák. Takže doufám, že videa už jako jsou slyšet líp. Snad. No. A je teda dobrý ten mikrák, jako jo. Snad teda. Ještě jsem jako zkušen poprvý. No, ale to je jedno. A tady vlastně máte... Správce Hyrlů. A vidíte, že jsem tady v nějaký úplně neznámý jiný oblasti. A mám tady správce Hyrlů. A tady vidíte, že se dají taky koupit. Vidíte je? Paráda, ne? A vidíte, stojí 1000 Eternal Credit. Tak a teď jak ho získat? Tak Vendora už víte, kde je. A teď jak získat Eternal Credit? Přesuneme se ještě... Díky daily questíku se přesuneme do takový ještě další lokace, ale musíme hodně jako splnit, accept, tak, jako znovu si jako dáme complete, tak a teď chvilku budeme čekat. Vidíte, máme nad sebou takový hezký měsíček. Tak, a teď by nás to mělo portnout, ano, uvidíte, už to portuje, a teď jsme zase v jiné oblasti. A co my to tady vidíme? Vidíme tady. Vlastně vy to uvidíte jinak, protože budete mít... Jasně, vy to uvidíte jinak, protože... Vy budete mít první quest tady. Jo, uvidíte první quest tady. A pak budete mít daily questíky. A vidíte, barec třeba to plní, jo. A vlastně to je o tom, že vy chodíte tady k tomu laborcovi. A máte tady různý questy, vy to budete mít teda po jednom, jo. A vždycky tady máte napsaný... Co máte jako udělat, dostanete za to 20 těch Eternal Creditů. Což si myslím, že je hodně zdlouhavý. Jo, když vlastně jich máte mít 1000. Musíte vlastně splnit, myslím, 50krát. Ne. Jo, 50 questů asi. Pokud umím počítat. A vlastně vždycky vidíte, co tady máte dělat, vlastně vám to píše. A jako jakýho na to máte vzít. Mounta, jo. A podle toho vlastně plníte, a když tak ty mounti se vedou tady jakože. Tady si kouknete a vyberete si mounta, máte complete a máte hůž, jo. Jste dal škorpiona, jo, tak prostě jedu na škorpionovi, jo. Ježiš, to se mi nějak zalaguje. A pak tady vidíte, že vlastně nabídí ještě ten neborec. Jo, a těch questů tu máte spousta, akorát já teda neplňu všechny, protože to třeba trvá hodinu, než to všechno splníte a vy jsou to daily a každý den jako hodinu toho sedět. Dřív teda jako mě to, jsem to jako dělával, jo, a teď už WoWko nehraju tak často, tak vlastně už vůbec to nedělám, no. Protože jsem zjistil, že jsou aj na ty Hyrlům mnohem lepší způsoby. A co ještě si můžete získat, je právě mnohem lepší itemy za... Ty Eternal Credity, jak tady mám, že jo, vidíte, tak jsou mnohem lepší itemy.
Tady, když se kouknete hodně vendorů, tak vidíte, že každý něco nabízí. Vy si možná říkáte nějaké věci pro 60, a když se to jako dáte na sebe, jo, tak vidíte, že to prostě je hafec dobré, hafec dobrý, jo. A tady to vlastně mám teďko na sobě, když si dáte 10. Tak já mám sobě takovouhle pěknou výzbroj. A to vůbec není vlastně tajta Icius, že jo. Teda počkej, teď jsem vlastně ve formě. Vylez, no. Vlastně to vůbec není tajta Icius, to vypadá úplně jinak. Jo, to je právě takhle vlastně, tak já vypadám a já jsem si to, že jo, reforge, nebo já už nevím, jak se tomu ani říká, nadává, už nevím vůbec, a vypadá to vlastně takhle. A to jsem si na to dřív jako hodně šetřil. Jo, a vidíte, prostě můžete vypadat také krutě. Jo, akorát teda každá ta věc tu tisícovku, takže jako fakt to trvá tu na farmě, ta dřív jsem byl hrozně závislá, takže jsem to jako dělal. Pak tady máme další zajímavé věci. Můžeme si tady koupit mounta. Nether Rocket. Vidíte, možná co se všemi na začátku vydá, že jsem na ní jezdil. A ta je myslím, že i pro... Ne, pro dva není. Pro dva je... Pro dva je... Tahle. Ta je pro dva. A pak tady máte prostě různý zajímavý věci, jo. Třeba minhandka, která vypadá prostě dost dobře, nebo tady, já nevím, nějaký kabelboss, nebo tady nějaký tuhandka, prostě jo. Prostě většinou jsou to takový pěkný věci na ten transmog, no. Pak tu máte i Spectral Tigra, který ho teda každý pořád chce. Jo. Dřív jsem to prodával i na aukci a díky tomu jsem vlastně si vydělal goldy, ale teď už to tak bohužel nejde. Takže škoda. A dále si tady můžete prostě, to si myslím, že se to můžete jako pohrabat. Že spíš ten návod měl být jako... Jako vlastně návod na to, jak získat právě ty heirloomy. Tady. A vidíte, že tady i za ty Eternal Crafty jsou, takže vlastně máte, máme 4 způsoby. A v každém jsou skoro jiný teda. Ale vidíte, že nějaký jsou jen do 80. Třeba tady ty pěknýho. Vidíte, že nějaký jsou třeba do 80 a nějaký jsou až do 85, takže to si myslím, že zjistíte během času. A vlastně Celestia už je taková tady na ISU známá oblast. Vlastně tady máte i porty. A i tady nahoře si můžete kupovat cosi. To jako můžete všechno si prozkoumat, jo, to je nějaký blbosti, prostě já ne, já se v tom ani moc neorientuji. Pěkný mod. A můžete si to všechno hezky prozkoumat. Ale tenhle návod mě spíš líbí na ty heirloomy, tak doufám, že vám to jako nějak pomohlo. Že jste si z toho aspoň něco vzali. Jinak je to teda oblast přístupná všem levelům. Takže tam bez problémů můžete... Mám jako pušu? Nemám poštu. Takže tam bez problémů vlastně můžete kdokoliv z vás, pokud teda hrajete tady na ISU. Doufám, že teda vám návod aspoň trošku pomohl. Koho to teda zajímalo. Koho ne, tak to asi nedodívalo až sem. A jinak bych chtěl teda ještě poděkovat za to, že lajkujete a odebíráte. Protože vlastně teďkon videa Hunter Story mám hodně přetočený. A ještě pořád nejsou aktuální, takže nový mikrofon uslyšíte až od 23. dílu, ale pak už nehodlám také přetáčet, že je to blbý, protože nemůžu reagovat v těch videích vlastně na vaše komenty, takže vám musím odpovídat těma zprávama. Takže od 23. dílu už to bude aktuální, ale do té doby si snad ty videa užijete. A snad to tam nějak naflákám. Na to YouTubeko. Takže jo. Tak se s vámi hloučím a pokud se vám video líbilo a pomohlo vám to, také to nějak hezky komentujte nebo olajkujte, nebo mě dejte odběr, nebo nemáte, nebo sdílejte. To už je jenom na vás, takže já se s váma loučím. Čau, čau.